Čau, čau, zdraví vás Kuncoš, já vás vítám u 34. dílu ze série Hunter Story, konkrétně ze serveru Ice Wolf, nebo Ice Online, jak chcete, prostě najdete v popisku videa. Dneska jsme si domluvili s jedním člověkem zde, fanouškem, nebo aspoň člověkem, který na mě kouká, že budeme Dung, že má tanka a heala, takže já ho invitenu aj toho tanka. A strašně moc mi jako chci poděkovat, že se mnou chcou jít Dung, protože můžu jej pozvat. No tak počkej, tak já mu dám lídra. Strašně jim chci poděkovat, že se mnou někdo chce jít, protože je to super a vlastně oba jsou jako dima, level 43. Takže prostě to, že se zajdem rychlej Dung, nebo nevím, jestli bude úplně jako rychlej, ale že se prostě zajdeme Dung. Ahoj. Že, já furt melu to stejný. To je hrozný. Se ukážu soustředit. Prostě si dneska dáme Dung s nima, uděláme si taky pohodový videjko. Protože máme dopoledne, momentálně je neděle, dneska mám čas na natáčení, takže možná půjdu natáčet ještě pár nějakých solo let's play, abych si přetočil dopředu. A uvidíme, jak to bude. Mám tady aj poštu. A nevím, jestli si ji můžu přečíst hned. Jestli oni nechcou hned logovat. Čekat, kdo loguje Dung? Genius Party, to můžu a já. No a nevím, hele, to je jedno. Prostě si dneska zajdeme Dung a bude to super. Těším se na to, logni to. No a to musí ten Realim. Šamík to musí lognout. Já si tu poštu chci přečíst, protože mám tady poštu zase opět. Ale nechci, aby to pak hned logovalo, abych to hrozně uspěchal, ale tak. Jdeme na to. A píše mi hráč Galaxion. Zdravím Kuncoši, posílám ti, tady tak přečtu. Zdravím Kuncoši, posílám ti goldíky, není jich moc, protože jsem nižší level než ty. Rád bych se připojil do guildy asi, kterou plánuji založit. Taky si mě prosím přidej mezi přátelé. Moje jméno na YouTube je Antrozlps. Někdy bych s tebou rád něco natočil nebo šel nějaký dungeon, ale nebudu se tím nucovat. Hodně štěstí jak ve hře, tak na YouTube. Galaxion Antrozd 6? Nevím, hele, sorry lidi, já tady to strašně blbě čte ty WoW texty, to je úplně prostě strašný, třeba tady to není ani to slovo. Ale hrozně moc dětí děkuju za takový pěkný dopis, takovou pěknou zprávičku a určitě guildu chci zakládat, budu ji zakládat. Nevím přesně kdy, mohlo by to být tenhle týden, mohlo by to, tenhle týden, dneska je neděle, nevím kdy to mám na YouTube, takže tenhle týden asi ještě ne, ale příští týden, se doufám, že to bude ještě o prázdninách, protože jak vy vidíte, prázdniny se rychle krátí, já se tady vemu kopii a díky hrozně moc za goldy a kopii si tady takhle nechám a tohle vymažem, kopii mám doufám, jo, super a děkuju moc za poštu, hrozně mi to tak jako podporuje a hlavně vždycky mám větší chuť jít natáčet, když mě tak, když je pošlo tak nějakou pěknou poštu, takže to je super. Fakt díky moc a my už teďka budeme logovat ten Dung. Co bych ti ještě na to mohl odpovědět? Jo, to vím, že jsi mě psal, podle tohohle jména se to si tě pamatuju. A určitě bychom mohli nějaký ten dungeon zajít, na co natočit nevím, protože už mě píše hrozných lidí, chce mu něco natáčet. A to já už na to fakt jo nevím, ale... Ale asi jakože by to taky mohlo být, rozhodně tu guildu založíme a Dung si taky zajdeme, to slibuju. A tady už je ten heal. Ale ještě to zatím nelognul nějak. Hej, proč tady není Dungeon Finder? Co s tím opět je? Hele, on to... on to nějak to... Počkej, to je nějaký divný. Počkat, my už jsme jako to olognutý. Počkej, já to lognu znovu. Ale to nejde. Já se v tom úplně dezorientuji. Begins to eat.
Paráda. Vývoj Punky Test. No čekat, ale já jsem jako chtěl, aby jsme šli dům. Waves, ty jo. Tak mu taky zamáváme. Jak se dali zazmount a takhle? Ahoj. Tak a já bych chtěl i ten dunk. Co s dunkem? Join. No tak asi nemá cenu. Doufám, že teda nahrávám. Protože, hele, proč mi dáváš port? A už jsem se lekal. Doufám, že nahrávám, protože jsem měl teďkon s Frapsem strašných problémů. Ale bylo to tím způsobený, že prostě, když jsem měl zaplay Skype, tak prostě mě to nenahrávalo zvuk. A to je prostě úplná kravina. Já nevím, proč to tak je. Ale prostě fakt to tak bylo. A já vůbec jako, mě to přišlo strašně divný. Protože jako, čemu ten Skype vadí v tom Frapsu, to mě fakt zajímalo, kdyby se třeba někdo měl nějakou radu nebo tak. Tak určitě by se mě to hodilo, protože já vážně teďkon nevím jako proč. Prostě to nechtělo natáčet zvuk, když byl zaplay Skype, jako kdyby prostě je možný, že prostě byl problém třeba se zvukovkou. A že prostě, já nevím... Pardon, já mám strašný kašel. Ale co jsem to chtěl říct klidně? Že myslím, že byl problém, je třeba zvukovka to nějak nezvládá, že třeba nemůže mít tolik, já nevím, kanálu nebo tak. Možná slyšíte, jak teď pes kňučí, protože on chce pustit na balkon, ale on venku prší, tak já ho nechce pouštět na balkon. Hej, ale co to jako s tím dungem? Proč mi dáváš hvězdu? Dobrý. Tak co s tím dungem? Je lognutej. Protože já vůbec nevím, mě to tady nepíše ani. A když dám join, tak ano. Já to vůbec nevidím. Já to... vůbec nevidím. Že je lognutej. No já si to budu stříhat. Asi to jakože možná teďkon ustřihnu. To je dobrý nápad, protože jako... OK. No, takže já bych to asi střihnul, protože nemá cenu tady fakt jako čekat, až se půjde, tak bychom se vám jakože vozovali, no. Asi to střihnu. Protože nevím, jako já bych mohl mezi tím expit, ale to se mě chce, nechce? Já sám nevím. Už jsem stopnul stopky, takže zatím střihám a uvidíme se za chvilku. Dámy a pánové, je to tady, Dunk se právě jde. Sakra, já jsem si, že to hned logne. Ano, máme to výborně. Výborně, ještě se tady přizvali nějakýho paladína. Jsi paráda. Tak, DPSko. Nebuď líné DPSko. A půjdeme na to, já zapnu zase stopky, ale DPSko je líné DPSko. Paráda. A co to je za dům, vůbec se to nevyznám. Předpokládám, že nevím, Uldaman to asi nebude. Je to možný, ale nevím. Vážně nevím, já se tomu už moc neorientuju v těch názvech. Ale jsem hrozně rád, že se jde. Úplně super. Že vlastně, když jsme zehnali tanka a heala. Takže to prostě bylo hnedkon. Takže já jim obou hrozně moc děkuju a doufám, že teda... ještě teda není sice za co děkovat, protože jsme ještě dům nedoš... What? Co to jako je toto? Co to je? To jsme pod texturou nebo jako... What? Co to jako je tohle? Jaký boss? Sorry, že se tak tlemím, ale co to jako je tohle? Co to jako je tohle? Má být dunk? Z Holomance? Co to je, tyjo? Tak já jsem se teda ještě dlouho nerozumím. Počkejte, já musím to pustit. Pejska, protože on fakt už strašně moc kňučí. Nenápadný střih.
No, asi bude nenápadný střih. Takže jo, za chvilku jsem zpět. A je tu druhý pokus. Takže jdeme na to. Dneska to bude teda velmi funny video. Už je to vidět od začátku. Zase nějaký DPS, komu to trvá. Jdeme tento. Jasný. Jasný, nevadí. Ne, nevidí, nebo já nevím, co to napsal. Sorry, ale mám tiktaky, protože jsem si tady vzal tiktaky, tak doufám, že nebudu moc chroupat. Mám balení 200 kusů, fakt hustý. Tak jo, jdeme na to. A berem kosty. Jo, počkat, stopky, jasný, stopky, stopky, stopky. No, tak když tak dneska to bude trošku další díl, no. Ne, nechci psát. Uvidíme. Uvidíme, jak to půjde našim spoluhráčům. Doufám, že dneska udělám aspoň level 40. Což bych mohl. Protože mám... No. Jenom 35%. Ale i tak je to... Prostě jedno. Prostě to dám dneska. Jsem velký... Velký chlap. Teď mě napadlo, že bych si možná mohl dát dual talenty, ale já žádný dual talenty nemám, tu už můžete mít na level 30, no jo. No jo, to jsem celý já. Jsem takový, jako víte co, jak já natáčím, tak prostě u toho moc nepřemýšlím, no prostě vždycky si něco stočím. Takže nevím. Ale... Jako, chtěl bych si pak dát dual talenty, to ano. Protože vlastně, asi bych hrál marksmanship. Moment, a fuck, jo, klidně. Asi bych hrál marksmanship, protože se mi to líbí víc na dungy, ale nevím. Jako zatím ten survival si myslím, že je bezkonkurenční. Ale uvidíme v budoucnu, no. Tak. Tyjo, to trvá, než tam vůbec dojdeme. Teď? Co teď? Co teď? Nevím, co teď, je mi to jedno, jdeme na to, střídíme, damagujem, kdo tady healuje, asi to ten pala, co? Pohoda, berem věci, mage ty berem. No tak nevím, no, jestli uděláme dneska tu 40, jako teoreticky bychom mohli, víte co, ale znáte to. Takže nepadne server, dneska už jsme měli docela dost zážitku, na tu chvilku. Já to asi nějak moc extra stříhat nebudu, vždycky když jsem řekl, že bude střih, tak tam prostě hodím střih, to je celý. Já se zapnu damage meter. Hele, tank má větší damage jak já. Tak už nejsem ten nejlepší. A těch levech se tak bývá, že ty tankové mají hodně damage. A to mě sere. A zase víte co, on má jako je trošku vyšší level. Už mám 5000 životů. Málo. Demony Crew, jo, to je hustý. Ale to asi nechcu. Budu nabírat všecko? Tak jo, budu nabírat všecko. Pete, běž. Já teda, jak jsem jich říkal v minulých videích... Sorry, musel se polknout. Jak jsem říkal v minulých videích, tak... Nemám to jako nějak moc nabindovaný, spíš to tak nějak divně klikám, jak se mi to zlíbí. To bych měl ještě nějak vypracovat. A jak? Budoucnu. Času dost ještě, ne? Tak. Dobře, už moc největší damage. Haha! Ale počkej, někdo nám umřel. Kdo to umřel? Co? Tank umřel? What? Co to je? Jak můžete nechat umřít tanka? Ne! Proč jsem přežil? Proč jsem jako jediný přežil? Ne! Pomoc! Pomoc! Ne! Ne, co umřel. No jo, to se dá dělat, tak valíme na hřbitov. Hej, oni mají všichni rychlej běh a já ne. No jo, jako jo, mohl by to healnout, že jo, ale se tady ten má damage talenty.
Uvidíme, jak se náš paladin ozve. Tak, zatím je to takový trošku zajímavý. Klidně, no, tak pohoda. Tak ukáže se nám reálem, jaký je super healer. No, myslím teď jako ironicky, jo. Uvidíme, s kým máme tu čest. Tak, já to tady vůbec neznám, hoši, takže jako vy jste mi utekli. Trapas. Pohoda. Žádný, je to pohoda, to se normálně stává. Teď bude trapas, jestli nenajdu. Ten východ. Jakože asi už jdu teď blbě. Ježišmarja. Počkej, já jsem ty stopky nezapnul, ježiš, já jsem takový vemeno. No nic, no. Já jdu určitě blbě, už to úplně vidím. Už to úplně vidím. Ale já to asi střihnu, protože tady to nemá cenu, a se tady hodí mrcasin. Tak jsem zpět a omlouvám se, že byste asi naposled viděli, jak jsem tam šel jako mrtvý, ale bohužel už jsme pak Dunk nedošli a už to ani nemělo cenu natáčet. I když jsem to chtěl natáčet, vlastně jsem to natáčel, ale jak jsem vám říkal, problém s tím frapsem opět nastal a prostě mě nenahrál zvuk, takže jako nevím, co je to za kravinu, ale prostě mi to nenahrál zvuk, takže doufám, jestli vám tohle trošku fail video aspoň trošičku líbilo, kdyby aspoň trošku se vám líbilo, tak je prosím zanechte nějaký like a budeme se těšit u dalších videí. Hned teď jdu natáčet 35. díl, takže doufám, že už to bude pecka. Uvidíme se u dalších videí, takže čau čau.